to balený na doma, ty zvolení. Davide! Padli jsme z coffee shop na denní světlo a nevnímali vůbec nic, no všechno ve mně kvetlo. A koupili jsme naší káru na první pokus, veterána našeho byla plný lotus, co odveze nás domů. A my půjdeme rádi, máme 2 kila za uhlí, si všichni kamarádi, co zkušili se s náma, tenhle ten výlet, ale najednou zkušenou počkej za náma výlet. A co se sakra děje? A kdo nás sakra prásknul? Já přeju si, aby ten policajt majetky zasnul. A kam jsme dali kouře? Protože nikdo nemá, nemůže si vzpomenout. Moje hlava vyhulena a už jsou tady a už nás dohledávaj. A něco asi našli, sáčkem nad hlavou mávaj. No a teď jsme pěkně v piči a půjdeme do hloubku, do německý basy kvůli hulení trochu. Našli u nás vážení, Vikilička vážený, měli tu balenou, A oni byli přikali tu balení. Viděli tu balení na doma, to zvolení. A tak tu sedím v base, o čase nemám pojem, osud je pěkný prase. A já mám ten dojem, že domů se asi domů nepodívám, že posedím si v chlápku a tak se jak pozbývám. O tom, jak jsme jeli do Holandu na exkurzi a teď mám pěkně zadarný komunický kurzy. A dal bych si jako a mám leto zkažený, protože jsme pašovali Vikilička vážený. Vzali jsme se vážení, Vikilička vážený. Ještě jednou. Viděli tu balení,